Dobrý den, mě velice včera překvapily výroky pana vicepremiéra Babiše na témata Vrbětice, srovnání tohoto problému, kde řešíme problém primárně ministerstva obrany, který vznikl ne za této vlády, ale za dob minulých, kdy pan vicepremiér nazval, že se na ministerstvo vnitra, policie České republiky a hasičský záchranný sbor chtějí z tohoto problému dělat jakousi dojnou krávu. Já jsem pana vicepremiéra pozval, aby se mnou navštívil Vrbětice, protože on ten problém jinak vypadá z Prahy, z kanceláře ministerstva, jinak vypadá na místě samém. Já už jsem tam několikrát byl a vím, že tam ti lidé, které nasazujeme, riskují život a své zdraví. Takže byl bych velice rád, abychom se potkali na místě a tu věc posoudili přímo na místě samém. My požadujeme částku zhruba 43 milionů korun, které beze zbytku spotřebujeme právě na více náklady, které vznikají policii a hasičům na této akci. Větší část těchto peněz jde na platy sociální a zdravotní pojištění zasahujících policistů, hasičů v rámci přesčasů. Část peněz jde potom na pohonné hmoty a technické zabezpečení. Jsme samozřejmě připraveni a schopni doložit každou korunu, kterou dostaneme, tak jak jsme to udělali už v minulém roce, kdy jsme obdrželi zhruba 10 milionů korun právě na řešení tohoto problému. Takže jsem pozval pana vicepremiéra Babiše, aby se mnou navštívil areál ve Vrběticích, abychom se po tomto areálu v obrněném vozidle projeli, aby jsme viděli rozsah škod, které tam jsou, i rozsah toho, co tam v současné době policie a hasičský záchranný sbor řeší.